Lidé přicházejí a odcházejí, ale já ne. Jsem zde již pěkných pár století a zažil mnohé a mnohé. Pamatuji všechno, všechno od počátku. Začalo to písničkou. První pán z Lichtensteinu, který přešel Lednický most a usadil se zde, byl Minnesänger pan Ulrich, pěvec a básník. Zdejší krajina tehdy ve 13. století byla sice přitažlivá, ale drsná a nepřístupná. Až Ulrichovi potomci a potomci těch potomků ji začali měnit. Kolikrát jsem si říkal, proč právě tady se Lichtensteinům zalíbilo. Jistě i proto, že odtud měli blízko ke dvoru do Vídně. Ale podle mě tou největší vábničkou byla krajina lužního lesa. Řeka, její ramena, rybníky a tůně. Voda, bez níž vše hyne, ale jejíž přítomnost znamená obnovu, vzkříšení a nový život. Stromy, které kořeny sají svou životodárnou sílu přímo z těla matky země a jejíž koruny jsou střechou poskytující stín lidem. I domov drobným savcům a ptákům. Listy těch stromů, plíce krajiny, jejíž svěží dech omlazuje a dává sílu nekonečnému hemžení, švitoření, štěbetání, bzučení. Říkají, že jsem ostrov harmonie v divoké přírodě. Citem i zrakem vnímaná spojnice mezi zemí a nebem, mezi přírodou živou a neživou, mezi hmotou a duchem. Jsem památka a dokonce světového významu. Ale památky nemají svůj život a jejich budoucnost je jenom v pamatování si toho, co bylo. Já však žiji. Nejsem jenom pamětníkem minulosti, ale i domovem všech, kteří zde nacházejí podmínky k životu. Rostlin, živočichů, i lidí. Od chvíle, kdy Ulrich zpíval svoje písně, uplynula dlouhá staletí. Nebýt jeho potomků, nikdy bych nebyl tím, čím dnes jsem. K tomu, aby člověk proměnil svůj sen ve skutečnost, je zapotřebí hodně přemýšlení i práce. Mým pánům se to podařilo i díky generacím pracovitých lidí, kteří o mne pečovali vlastníma rukama. Dobrý den, já vás vítám na státním zámku v Lednici na Moravě. Jemuž současnou podobu nechal vtisknout kníže Alois Josef II. Z Lichtensteina. A to právě v letech 1846 až 1858, kdy si zámek letní Lednici nechal postavit do takzvané novogotiky. Od 16. století přijímá šlechta nový životní styl, ve kterém je zahrada pokračováním domu. To můžeme dokumentovat i na těchto zámeckých prostorách, kde se vůbec nepočítalo s plochou pro obrazy. Ta okna sama tvořila rámy a vlastním obrazem, do něhož se dalo vstoupit
byla samotná zahrada. Tady samozřejmě zahrada komponovaná. Podobně jako hudební skladatel skládá hudbu z jednotlivých tónů do harmonického celku, tak také Lichtensteini, kteří zaměstnávali vynikající zahradní architekty, komponovali zahradu, aby vytvářela harmonický celek. Ten proces trval staletí a je tedy zřejmé, že i zahrada se proměňovala. Každé z knížat mělo trochu jinou představu, do ní se často promítala móda, tedy to, co se v zahradní architektuře nosilo. Jedno však měli společné. Milovali krásu a vše podřizovali estetickému ideálu. Tak v Lednici právě vznikl jeden z největších a nejkrásnějších parků v Evropě, pro který i stará čeština má velice pěkné pojmenování Libosad. Ano, Libosad, tak mě říkali. A abych se líbil, proto mý pánové zaměstnávali ty nejlepší zahradníky. Vzpomínám třeba na pana Petriho, zahradníka knížete Jana Josefa I. Ten procestoval kus Evropy. Byl v Nizozemí, ve Flandrech, v Anglii, viděl všechny tehdejší slavné zahrady a vrátil se plný nápadů. Myslím, že pana hraběte okouzlila myšlenka vytvořit ze mne zahradu z prvky bájné Arkádie. Když se před 200 lety zvětšoval rybník, lidé přemístili obrovský kus země a z ní vytvořili 8 ostrovů spojených mosty. Zaslechl jsem sluhy, kteří říkali, že jenom rybník stál knížete 2 miliony zlatých. Kníže Jan Josef II. Jezdíval parkem v pěkném kočárku. Byl to velice vzdělaný pán. Zabýval se botanikou, zahradnictvím, šlechtěním rostlin. Podporoval botanické expedice. Zakázal štvanice. Chránil stromy. Stovky jich nechal přesadit, a to i velikánů, borovic, lip i jedlí. Jen abych byl krásnější než slavné viktoriánské zahrady v Anglii. Chtěl, aby se každý, kdo mnou prochází nebo projíždí, cítil jako v divadle nebo v galerii. Knížecí kočárek už tady nejezdí, ale v tom dnešním se zahradnímu architektovi Přemyslu Krejčiříkovi jede také pohodlně. Rád ho vídám. Ví o mě leccos zajímavého. Teď vyjíždíme na hlavní osu mezi zámkem a minaretem. Je to hlavní osa parku, která je tady od renesance a takto se s ní i pracuje. Pokud popojdeme o kousek dál, už není pohledovým cílem minaret, ale objevují se dřeviny. Objevují se červené buky, jeden a druhý, a potom je tam ještě jírovec. Tyto stromy mají zajímavou vlastnost parku, jsou nazýváme takzvaným pohledovým cílem a z dálkových pohledů nahrazují stavby. A je to unikátní i v evropském měřítku, i ve světovém, proto je park zapsán na světovém dědictví UNESCO. Projíždíme zajímavou cestou, která se jmenuje Anglická cesta. Je to komponovaná záležitost, kdy každý strom v té kompozici má svoji roli. Jsou jakoby náhodně rozmístěny na okraji cesty, ale je to promyšlená záležitost, která se objevuje zase v těch dálkových pohledech. Je to zkrátka velmi zajímavé. Jsme asi 150 metrů před minaretem a vůbec nevidíme, že by tam byl věž. Způsobuje to šedá barva jejich kůry a jak se blížíme, tak vlastně maskuje tu věž. Přijdeme k minaretu a musíme zvednout hlavu, aby jsme viděli celou tu jeho výšku a způsobuje ten ach efekt, kdy nám ten minaret objeví v celé výšce, aniž bychom tušili, že k něčemu takovému jdeme. Ani dnes, na počátku 3. tisíciletí,
se bez péče člověka neobejdu. Nikdo ani z lidí nechce, aby byli poznat jeho léta, a nejen dědek. I každý fešák se musí občas oholit a ostříhat, jinak spustne. Se mnou to není jiné. I mě přibylo hodně vrásek. A jak by ne? Vždyť stárnu stejně jako člověk, jen můj čas běží pomaleji. Tak mě naordinovali omlazovací kůru. Však bylo na čase. Co odumřelo, musí pryč. A když si se mnou zahradníci trochu pohrají, budu zas divu krásný. A po mých cestách budou jezdit maminky z kočárky, z nichž nám nebudou mžourat ti nejmenší. Budu se těšit z toho, že jim kousek krásy jednou provždy padne do očí. Jenomže není to tak jednoduché. V korunách mých starých stromů hnízdí ptáci. A v odumírajících kmenech žijí kolonie broučků, které nikde jinde nenajdete. A ty všechny chránil zákon ještě dřív, než mne samotného. Za knížat to bylo jednodušší. Jan Josef ani nemusel praštit do stolu. Co řekl, bylo zákon. Dnes k sobě musí najít cestu zahradní architekti, ochránci přírody, odborníci mnoha vědních oborů, ale nakonec se domluvili. Vytvořit do nejmenšího detailu promyšlený a propracovaný plán je dílem znalostí, představivosti, ale i zahradnického fortele. Zámecký park v Lednici má rozlohu 197 hektarů. Máme tady evidovaných asi 13 000 stromů. Při obnovných pracech jsme 734 stromů z bezpečnostních důvodů, ze zdravotních a kompozičních vykáceli. Dále jsme prováděli ošetření těch nejstarších, nejvýznamnějších jedinců. Bylo provedeno asi 2500 zásahů a ošetřili jsme je takovým způsobem, aby byly bezpečné, aby park byl pro návštěvníka bezpečný, ale aby tady mohli přežít i ty chránění živočichové. Ošetřovalo se poměrně rozsáhle, zvláště ty staré věkovité stromy, z nich některé na Huberce mohou mít i 200 let věku. Ty byly prioritní a ty jsme tady chtěli zachovat. Dále jsme vysadili novou generaci. Vysadili jsme asi 1000 stromů, které budou zase do budoucna držet tu kompozici. Jedná se především o domácí dřeviny jako dub, lípa, javor, babika z těch cizokrajinných, například jírovec. Čím déle pozoruji lidi, kteří zde pracují, tím více je obdivuji. Mají rádi přírodu i práci v ní. A protože jsou školení, cítí s každým mým údem, stromem, kmenem, větví i ptačím hnízdem. A přitom umí vzít do rukou pilu i zahradnické nůžky a používají mechanické nářadí, o jakém se dřív lidem nesnil. Nejraději mám dobu sázení. Zasadit strom na správném místě správným způsobem je taky kus kumštu. Kumštu, který ocení až potomci.
protože to oni budou žít v krajině, kterou předkové tvořili nejen rukama, ale i srdcem. Poselství parku je skryto v té trvalé udržitelnosti. Vlastně my máme park, který se postupně cizeloval. 350 let tady pracují zahradníci a park vytváří, cizelují, upravují ho do podoby, aby byl co nejkrásnější, aby ten efekt, to sdělení těch zahradníků bylo co nejlepší, aby bylo co nejlépe pochopitelné. A to pozná normální návštěvník tím, že prochází a je mu v tom parku dobře. Je to to, že tady dokáže krásně regenerovat své síly a potom podávat ten výsledek. Znáte to. Pracujete, jste unavení a potom, když se projdete i třeba 5-10 minut v zelení nebo v vegetaci, tak najednou se vás vlije ten život a je to prostě to krásné. Potom se mnohem líp pracuje a dneska se tomu říká flow. Kolik mnou za ta staletí prošlo lidí? A jakých? Šlechta i poddaní, měšťané i venkované. Mnohé slavné osobnosti. Hudební skladatelé, malíři, sochaři, stavitelé a architekti, botanici a zahradníci, lokajové, voskové a další lid služební. I v dnešní době je zde rušno, neodmítám žádnou návštěvu. Ale nejraději mám studenty, třeba ty ze zdejší zahradnické fakulty, své příští opatrovníky. Ale nejvíc se těším na ty, kteří nepospíchají a zdrží se, protože si přišli povídat. Mé řeči může porozumět každý. Není k ní třeba slov. Třeba tam ten malíř. To je pan Vojtek z Břeclavi. Kdysi na zámku i bydlel a často mě maloval. Svůj malířský stojan rozkládal u vody i na lukách, v místech, kam málo kdo zabloudí. Člověk potřebuje ke svému životu krásu. V Lednickém parku je její vrchovatě, ale nedívejme se na park jako na historickou strukturu, jako kuriozitu. Je to místo, které žije a které je krásné. Když jsem přišel Urlich z Lichtensteina, bylo to úplně jiné místo a zahradní architekti ji přetvořili do dnešní podoby. Vemme si z Libosadu mustr a vytvářejme podobné krajiny a parky kolem sebe. Staří odcházejí a jejich místo zaujmou mladí. Už se na ně těším, právě s nimi omládnu. A možná, že si ještě na stará kolena, ale jak pak na stará, na omlazená kolena zatancuji. Jsou dva druhy činnosti člověka. Jedny ho pomáhají uchovat při životě, neboť musí mít co jíst, pít, oblékat se. Jsou však i takové, které mu pomáhají uskutečnit jeho sny. Je to umění, které prochází věky, protože je nadčasové a oslovuje stále nové a nové generace. Co jiného jsem já sám, než uskutečněný sen?